Čekali jsme s mamou a Surmenou celou zimu a nic se nedělo. Nikdo za náma nepřišel. Víte, tetičko, byla jsem v archivech, v Polsku a Německu. Němci věřili, že bohování souvisí se starogermánskými pohanskými tradicemi. A ten Reinhard byl o tom zcela přesvědčený. Tomu já nerozumím. Ale vždycky jsem přemýšlela, co se tomu důstojníkovi mohlo honit v lebení. Myslím, že díky němu vás nechali na pokoji. Možné to je. To už dlouho předtím byla to ta nejvyšší šarže, jaká se tu kdy vůbec myhla. Klaměli se mu jak financové, tak prý aj na gestapu ve Zlíně. A on se zas klaňal bohyňám.